V září se děti vrátí do škol, stejně jako v jiných krajích i ve Zlínském se budou dodržovat opatření, která stanovilo ministerstvo zdravotnictví. Zavedeno bude plošné screeningové testování, tak aby bylo patrné, zda se vyskytnou ohniska koronavirových nákaz. Nás čeká celkem 3 kola testování, první den školy 1. září, případně pokud ředitelé se rozhodnou, tak mohou druhý den školy děti otestovat, dále 6. září a 9. září. Od 10. vlastně by se měla vyhodnocovat tady vlastně ta 3 testovací kola. To testování platí i pro zaměstnance škol. Pokud se zjistí ohnisko nákazy větší jak 25 případů na 100 000 otestovaných vzorků ve 2 kolech, pak by se testovalo až do konce září. Pevně věřím, že tato opatření, jakkoliv jsou omezující, tak přinesou alespoň vyjasnění v tom, jak vlastně moc mohou být školy zasaženy případnou koronavirovou nákazou. A jsem ráda, že po tom 10. září ministerstvo přislíbilo vlastně upravit ta opatření, přizpůsobit je těm výsledkům. Pokud jde o ochranu dýchacích cest, po otestování by děti ve společných prostorách měly mít roušky a ve třídách ty roušky odloží.